Trápí vás někdy pocit tlaku v pravém podžebří, nadýmání, únava? A napadlo vás, že by to mohla způsobovat vaše játra? Pečovat o játra znamená pečovat o trávicí soustavu a také mnoho dalšího. Játra jsou druhým největším orgánem v našem těle. Jedná se o vysoce výkonnou továrnu s více než 500 životně důležitými funkcemi, jako například odbourávání léků, detoxikace chemických látek a škodlivin, zpracování živin a jejich přeměna na energii, uchovávání vitamínů a minerálů a jejich uvolňování v případě potřeby, i boj proti infekcím díky tvorbě imunitních faktorů a odstraňování bakterií z krve. Pro zdravější játra je tu Essentiale. Essentiale obsahuje vysoce čištěné fosfolipidy se třemi mechanismy podpory funkce jater. Urychluje obnovu jaterních buněk, zlepšuje jejich funkci a podporuje jejich regeneraci. A podporuje tak vaši přirozenou vitalitu. Navštivte lékaře a nechte si zkontrolovat zdraví svých jater. Essentiale. Pečujte o svá játra.